lidi, vítáme vás u Naša... nového videa a dneska, jak jste si přečetli v názvu, to dopoví Johnny. Nevím, jak to přesně nazvat, já bych to v vozovkách nazval informačku, protože my, jakožto, jak vidíte podle mýho krásného obleku, teda on samozřejmě ještě nemá oblek, on ho má teda doma, jsme v vozovkách jako venčtí hráči. Tak si to dá říct, prostě hrajeme Airsoft. Jo, já to řekl hodně blbě. Prostě chcem natáčet na to ten channel, teda zatím, jakoby vojenský filmy a taky blbosti. Já bych byl rád, kdyby tam bylo aspoň tak minimálně 30 lidí. Takže potřebujeme tím případě, aby jsem to shrnul. Kameramany, kdo umí dobře s kamerou a s foťákem, začalo se. Někdo musí se zbraněma. Učínkující. Prostě se zbraněma. Učínkující, no. To může být i slavista, ale bez zbraně. No a a ty, kteří tam teda hrajou ty vojáky, tak aby měli po případě uniformu. Hlavně zbraně, protože jak se nám tady párkrát řečeným stalo, že se nám to rozbilo, protože jsme si to vyměňovali, takže tak. S našima kámošema. No takže... To už se nestane. To asi tak vypadá ta přihláška, tady napíšete svý jméno, tady nahoru, pokud to vidíte, tady příjmení, tady věk, tady datum narození a tady pokud máte channel nebo tady YouTube kanál, tak napíšete. Já mám 4 papíry, teda my máme dohromady 4 papíry, Johnny má 1. Náhradní, teda u sebe a já mám 2 ještě tady vzadu, vidíte? Všem tady mám 1. Aha. Tady je ten hlavní. No to není tak hlavní. Tady je to tak hlavní. Teď ukazovat, tady jsou 2 papíry, to je pro mě, takže potřebuji 2. To je ten náš hlavní, no to ukážu, to úplně stejný, jo, to je jedno. To je ten hlavní. A 4krát se tam musíte podepsat a ten papír, jednou prostě na jeden papír. No a potom, pokud teda neumíte se zbraněma a chtěli byste se do filmu, takže... Takhle můžeme udělat výcvik. No prostě vás můžu naučit s Johnnym a já vás můžu naučit se zbraněma. Být i holky, pokud byste chtěli teda, kluci taky samozřejmě, já bych chtěl tedy... Spíš kluky. Ne, holky taky. Tak holky taky, ale samozřejmě nějaký, který něco vydržej. Ne holky jako typu, nebudu to říkat dotečnou, že takhle se jí dotknete, už mám vnitřní krvácení. Už mám vnitřní krvácení, smrtelný. No a já bych chtěl, aby tam byli nějaký lidi, který prostě umí mluvit hlavně, jakoby perfektně. Já taky nemám perfektně, prostě a aby se třeba uměli podepisovat. Aby hlavně něco vydrželi. Na tohle. Aby něco vydrželi, jak to tady říká Johnny a... Nemusíte být prostě botužice, prostě stačí, když vydržíte jako silnější ráno do ruky, jo, nebo když spadnete prostě, jo, tak abyste to prostě vydrželi, abyste se hned nerozbrečili, pak ten film si můžeme točit na 4 miliardy pokusů. Ano, jako ten následující. Jo a nemusíte se bát, teď to říkám kolem tím natáčení, kdo chce natáčet, tak se nemusíte bát, že byste to stříhali, já to udělám sám. A mi to musíte poslat. Postupně, aby jsem to stihl tam dávat do toho počítače. A nebo si přes počítač. Bez zázrak. Jak to? Aby jsem to zkrátil, tak já budu pracovat za 14 dní na mém novém pokoji. No prostě nový boj natočíš svůj studio update. No prostě, že chci jako, pokud už to bude postavený, tak vám ukážu ten pokoj. Vlastní pokoj. Jsem tam bydlo i s bráchou, to není můj brácha pro informaci. Příklady zbraní, které se budou používat, tahle stávka nebo C19 s tlumičem, tady to... Je trošku rozbitej. S tlumičem, ano, a tady se dá rozdělat, to je jedno. To je jako by na vojenský a taky na to. Tady mám 2 kusy tohodle, to je M83, nebo M16, trochu větší verzi. Má tam kukátko vylepšený, tady mám, pokud jste se brali na ten provázek, tak zatím je tady ten provázek, protože chci mít jakoby popruh, byla ta etická zbraň Airsoft, ale nefunguje, takže jsem to nemám i zásobník, takže jsem udělal dřevěný zásobník, dobře udělaný,
Je to tady slepený izlepou hodněkrát. Tady úplně nový a koukám, už je to rozbitý, jsem se koukal. A tady to bylo asi, toto je asi ty zbraně vše. Tak. Ještě vám ukážu potom v pokoji, v novém pokoji. Johnny, může začít. No, já tady mám jednu takovou shitbrokovnici od Chongu, je to normálně jedna kuličky, jenom jedna kulička se mi tam nějak dostala, rakutím tam nějak v pořádku, to střílí. Je to NO 615, prostě Čína, je to tady i napsaný. Made in China. Pak tady mám pár starých zbraní, tohle mám první kuličkovka, kterou jsem měl, tohle to druhá. Bohužel je rozbitá, ale samozřejmě. To nevadí, že? A taky tady mám ještě tohleto, myslím, že to je Colt 1911. A mám tady samozřejmě Holdu. To ze zbraní je to všechno. Tak, další informace je, že prostě chci udělat, to jsem myslím, že ještě nedával do videích, jo, vím. Podívej se na kameru. Do videích, že chci, abyste mi dali do komentářů otázky na Johnnyho i na mě, popřípadě na nás. Ano, na nás. V tím případě po toto video. Je 30.5.2016. Je asi tak. Je po půl sedmi. No, to je. Jo, po půl sedmi. Je půl, Neumí hoď. půl 7 a 5 minut, ne, 7, jo, 7 minut. No a budeme teda natáčet filmy a budou ne. Tohle videa si dáme jenom takovou malinkou vojenskou vtipnou scénku. Teda zabere maximálně 5 minut. Nebo 3 minuty. Teda zabere kolem 3 minut. Taková kapaca. 3 minutu, kam minut. A pokud Minutu bude to taky rychlejší a budem natáčet jako nějakou hru na konci. Takže to bude dobrý. Třeba CSGO. Counter Strike Global Offensive anebo Counter Strike 1.6. Nebo Counter Strike Source. Taky. A ty, co jsme ukazovali, tak to bylo ty guny. Takže jsme moc stupidní, aby jsme si vyrazali další guny. No. Tak a to by bylo pro tohleto video vše. Doufám, že se vám toto video líbilo. Že nás poslechli. A jo, ještě se naučíme, protože chci, protože jsem moc chytrej. Pokud, Určitě. a určitě to budete čekat. Já vám to teď říkám, protože to chci taky vidět, takže tady bude 20 videí v tomhle kanále, takže uděláme nějakou schůzku, takže tam budeme mít s Johnem. No. My obzvlášť budeme rozdát autogramy. No, budeme vám podepisovat nějaký blbostky. Tak a to z toho video bylo vše. Doufám, že se vám toto video líbilo. A Za chvíli uvidíte ten blb. Takže se vám loučíme. A Čau! nazdar! Teraz vojen za 5 minut. Proč jsi vždycky pro expert, už se k tobě vybavit. OK. Jakou chcete, silnou nebo slabou pistol? Pochopitelně silnou. Tak vám tady nabízíme M83. Má to zaměřovátko, dobrý. A ještě tady nějakou malou, abyste se ho hodně vybavil. No to víš, že jo. Tak tady vám dávám C19. Tak jo, kolik to dělá? Nic. Tady. Jdi to patří do armády. Ok, vem si zbytek. Za 10 sekund zadního vchodu.
Mluveno. OK. Čaj! Máš to natažený, vole. Jdeme? Jdeme zabít nějaký zombáky? Okay. Jdem, jasně, vole. Kryjou ti záda! Kurva! No tak to je prdelí. Kurva. Teď nádher. Okay.